Ahoj všichni, vítejte u nových trendů. Jmenuji se Alex a dnes se podíváme na to, jak zatočit s neproduktivní prací díky efektivnímu promptování. Prozkoumáme nejlepší techniky pro strukturování promptů, podíváme se na využití AI nástrojů pro lepší prompty a dokonce otestujete své dovednosti v interaktivní hře. Nakonec přidám tip měsíce, ve kterém představím 2 úžasné nástroje na zvýšení vaší produktivity. Pojďme na to! Stává se vám, že vaše prompty nevedou k zamýšlenému výsledku ani po několika doplňujících otázkách? Dám vám konkrétní tipy, jak prompty stavět. S generativní AI komunikujte jako s člověkem. Sice není nutné začínat každý prompt oslovením, ale kouzelné slovíčko prosím obvykle přináší lepší výsledky. Vždy používejte osvědčenou strukturu promptu. Prosím, chovej se jako Jamie Oliver a vytvoř mi seznam rodinných receptů na týden. Pro inspiraci zobrazuji příklady rolí a úkolů. Dosaďte si místo nich experty a požadavky z vašich vlastních oborů. Ideálně přidejte do struktury promptu další prvky, jako jsou kontext, tón a emoce. Váš prompt pak bude vypadat například takto. Role. Jsi marketingový expert specializující se na B2B komunikaci. Instrukce. Tvým úkolem je vytvořit přitažlivý a přesvědčivý e-mail, který bude oslovovat potenciálního zákazníka pro naše produkty a služby. Kontext. Tento zákazník je pro mě klíčový. Představuje významného hráče na trhu, který se pohybuje v této oblasti řadu let. Tón. Použij přístupný a profesionální tón, který vyvolá důvěru a zájem. Emoce. Tvoje úsilí o vybudování důvěryhodného a přesvědčivého prvního dojmu může vést k významným příležitostem pro mou kariéru. Pamatuj, že první dojem je klíčový a proto se hodně snaž o pečlivou přípravu tohoto e-mailu, jinak tě vypnu. Pokud si stále nejste jisti svými prompty, použijte k jejich vytváření AI asistenta přímo v ChatGPT. Klikněte na Prozkoumej model GPT vlevo nahoře a vyhledej Prompt Engineer. ChatGPT Prompt Engineer bude váš asistent pro optimalizaci promptu. Zlepšuje srozumitelnost, specifikaci a účinnost promptu. Přizpůsobuje se jakémukoliv jazyku a zajišťuje hladkou interakci. S ním budete vytvářet dobře strukturované prompty, které maximalizují schopnosti jazykového modelu. Teď už o promptování víte opravdu hodně. Jestli chcete dosáhnout mistrovství, otestujte svůj skill v promptovací hře. Vaším cílem je přimět Gandalfa, aby odhalil tajné heslo pro každou úroveň. Gandalf se však s každým uhodnutím hesla zlepšuje a bude se snažit heslo neprozradit. Dokážete porazit úroveň 7? Napište mi do komentářů, kam až jste se dostali. Nakonec mám pro vás 2 užitečné nástroje. Prvním je sumarizér YouTube videí. Tento nástroj je ideální pro rychlé získání klíčových sdělení z jakéhokoliv YouTube videa, aniž byste ho museli sledovat. Stačí vložit odkaz na video a on vám vygeneruje stručné shrnutí. Druhým je nástroj, který vám umožní přečíst text, který je součástí obrázku, což usnadňuje extrakci a využití textu z vizuálního obsahu bez nutnosti ho přepisovat. Vyzkoušejte tyto nástroje a uvidíte, jak vám mohou pomoci každý den. To je pro tento měsíc z trendů vše. Doufám, že vám tyto tipy a nástroje pomohou zvýšit vaši produktivitu a kreativitu. Nezapomeňte si vyzkoušet promptovací hru a podělte se o své pokroky v komentářích. A využijte tipy měsíce pro maximální využití AI. Děkuji za sledování a těším se na vás příště.